Abrakadabra! Na smrti a killerů! Jdem si pro tebe! Pro tebe! Máme 16 bazuk na tebe! Vybavený jak čuráci! To tam my! Jestli jsi smyslel, že se nevrátí? Mě po půl roce jsme tady! Nasraný jako nikdy! Koňa jsme roztrhli vejpůl! Máš zuby v držce! Slona jsme napichli na strom! Rozkopali 600 lidí! Kro! Nekroteror je tady! Nekroteror! Nekroteror! Soudce já! To jsem kurva já! A rozsekám tě! Rozseká! Co? A co hořící? Kat! Kat! S kosou do tlamy! Pičo na běhne s ohněma! Pičo na pryč! Osobní vulkán, hajzle! Tam zebneš! Prostěho! Já nevím, jak ti to vysvětlit, ale setkání s nekráčem a to je... Hraní! My jsme zabili takových lidí! My jsme pobili státku! A to je speciální vzkaz pro ty kretény! Co to nechápou? Tohle je vajzlo! Pičo, chápeš to, že to... Zlo! To vím! Vypoň! Nenávist! Zdechni! No! Zdechni! Ty čole nedáš! To nedáš! To je největší smrt, která tady byla! Co chceš, pičo? Zdechni! Měj jiný názor, je to jedno, já tě sejmu! Frikule! Debile! Zdechni! Jsi nula! Jsi taková nula, že větší! Jestli existuje větší, tak to je taková piča, že ji musím sejmout! Smrdej! Smrdej! Hajzle! Svila! Debile! To není šance! My nebudeme jenom nadávat! To není šance, aby jsme mi zabíjeli! My nebudeme jenom zpívat! Šlapa cekat lidi u toho! Natočíme klipy, kde pojde 1000 koček! My natočíme! Smrti všech lidí! Prostě nemá na nás! A jestli si myslíš, že to přežiješ! Tak si ho omilu! Ještě dneska chcípneš! Ještě dneska se budu koukat, jak ležíš v kyselině! Kopat! Stovlku! Stovlku udusím! Černý oči! Ksichty! Jedou! Pavnět! Návrat smrti na killerů!